Hezký den, vítejte na Mobilmánii, máme pro vás další z našich video preview. Tentokrát ta hračka, kterou budeme zkoušet, je docela velká, takže jsme tady na ní oba. Ahoj Filipe. Ahoj, dobrý den. Možná už jste si všimli, že nám tady běhají různé fotografie, takže na první pohled to vypadá jako vlastně takový přerostlý fotorámeček, ale co to vlastně dneska budeme zkoušet? Tak ono to má Android, takže můj první dojem byl, že je to tablet, ale po technické stránce to má nejblíže k monitoru, který má kolem sebe takovou paspartu a samozřejmě dřevěný rám a dodává se to i s tímhle dřevěným stojanem. Takže možná prolnutí umění s moderní technikou, jestli chcete mít obraz, ve kterém se bude měnit opravdu ta scéna, tak tohle je něco, co byste mohli vyhledávat. Jmenuje se to iFrame Home. Je to v podstatě, ano, je to zamýšleno jako doplněk do interiéru, to znamená, pokud se vám třeba do bytu hodí tady tahle ta barva pasparty nebo tahle ta barva rámu, tak asi to budete upřednostňovat více, než kdyby to bylo třeba tmavé. Filipe, je víc možností té pasparty? Je tam ještě nějaká tmavá varianta, myslím, že jsou dokonce tři barvy toho dřeva, takže můžete si vybrat. Já jsem přemýšlel o vlastně využití, protože domů je to přece jenom trošku velké, mohlo by to žrát hodně proudu a tak dále. Já si představuju takovou galerii, která vystavuje skutečné obrazy a při vernisáži mají u vstupu takovou informační tabuli, která vypadá takhle stylově. To je takový podle mě ideální scénář. Tak my bychom se mohli nejdřív podívat tady na tu konstrukci, jak je to řešeno. Takže, Já beru pryč obraz. Honza vám předvede rychle rám. Opravdu je to opravdový malířský rám, který se dá takhle štelovat. Tak, takže tady vidíte, že tady si můžete nastavit sklon výšku tady toho ramene. Takže je to nachystáno přímo teď v tomto okamžiku na ten obraz náš, takže pojďme se podívat spíše na něj, ten bude asi zajímavější. Tak, začneme netypicky ze zadu. Já musím jít dál, jak je to obrovské. Vidíte, že je tam prostě kus dřeva a pod tím jsou takové plechové kryty a pod nimi už prosvítají opravdu tištěné spoje, takže já si opravdu myslím, že základem je monitor, ke kterému prostě je přidaný nějaký počítač s Androidem a uvnitř je to pospojované. Když půjdeme blíže, tak tady v tom růžku uvidíte poutko pro zavěšení na zeď, nebo poutko. Spíše hák. Hák takový. Když zabereme tu spodní hranu, tak tam jsou dvě USBčka a slot na paměťovou kartu. Takže přímo do spodní části toho rámu rovnou takhle vkládáme kartu nebo nabíječku. Tak a tady v druhém rohu tam je konektor pro sluchátko a pak je tam napájecí konektor. Ano. A my ho nebudeme vytahovat, protože tenhle přístroj nemá žádnou baterii, takže když ho připojíte do sítě, tak se okamžitě začne zapínat a okamžitě začne fungovat. Já myslím, že co bychom ještě mohli uvést taky na začátek stran toho displeje, tak jeho úhlopříčka je 23 palců, říkám to správně, ale pozor, ten displej není dotykový, nereaguje vůbec na žádné vaše povely a vzhledem k tomu, že tedy ani na obraze nemáme žádná tlačítka, tak jediná možnost ovládání tohoto obrazu je pomocí tohoto dálkového ovládání. Vidíte, že i na něm je logo Androida, takže je to přímo určeno právě pro tento obraz. Máte zde základní povely, možná už podle symbolů poznáváte, tohle je kontextová nabídka, tady je potvrzovací čtyřsměrový kurzor, šipka zpátky a ještě nějaké informační tlačítko. Tímto tlačítkem nahoře se to zapíná celé a ještě zde máme také regulaci hlasitosti, která je tady na boku. No a teď už se pojďme podívat, jak to vlastně celé funguje. Já mám ještě jeden takový prvek. Já když jsem to viděl poprvé, tady v tom dřevěném rámu je taková dírka a já jsem začal obdivovat, říkám, oni mají prostě tak opravdové dřevo, že je tam i dírka od červotoče. Ale on je to mikrofon nebo možná je to průhled dálkového ovládání, těžko říct, ale ta dírka je tam prostě cíleně. Tak, já to teď trošku přiblížím, abyste viděli přímo na ten displej. My už jsme v té hlavní a v podstatě jediné aplikaci, prohlížíme si ty snímky. A když dáme takhle šipku zpět, já se zkusím takhle naroubovat do toho obrazu, tak tohle je domovská obrazovka. Tohle je základ toho upraveného Androidu a takhle to vypadá. Já budu tady ukazovat, ty můžeš komentovat. Tam nahoře jsou seřazené zdroje, kterými tam dovnitř můžete cpát obrázky. My tam máme micro SD kartu, je tam ze spoda strčená. Výhodou je, že nevyčuhujete. Dostanete k tomu micro SD kartu, dostanete i redukci na SD kartu, takže máte kompletní sadu. Dostanete i USB flešku,
S tou už je ale menší problém, že když ji strčíte do toho USB konektoru tady dole, tak už to vyčuhuje, už to nevypadá tak elegantně jako s tou microSD kartou. Pojďme se tedy podívat na ty zdroje. Vy můžete obrázky nabírat, buď to tedy z toho, z té paměťové karty, USBčka zatím připojena nemáme, jsou zde i jakési další vstupy, třeba galerie Flickr. Potom v okamžiku, kdy si zvolíte tu galerii, která se vám tady vylistuje pěkně na boku, tak můžete dát tlačítko Start prezentace, to znamená opět se kurzorem docela pracně se to ovládá, přemístit až na start prezentace a jste v režimu vlastně toho fotorámečku, jak už jsme tady měli ukázku na začátku. Takže já to stisknu, start prezentace a začnou se prostě promítat ty obrázky, to už jste viděli, na tom není nic tak úplně zvláštního. My jsme říkali, že uvnitř je Android, mě by docela zajímalo, Filipe, jestli vůbec ten Android, kromě toho, že tady vidíme občas nějaké ty prvky, jako třeba kontextovou nabídku, je tam vůbec někde vidět v tom prostředí? Trošičku. Ten Android je hodně ořezaný, ale když já na tom dálkovém ovladači stisknu Ičko, tak nám tady dole vyskočí takový ten informační panílek základní. A na něm je právě, přemýšlím, jestli se do toho vůbec dostaneme za pomocí toho dálkového ovladače. Ale vzhledem k tomu, že máme ty USB konektory, tak já si tam můžu připojit úplně obyčejnou myš. Ano. V tuto chvíli nám tedy bude fungovat velký zelený kurzor a my když klepneme na to nastavení, tak se potom dostáváme opravdu v té notifikační oblasti do toho klasického nastavení. Jinak tady vidíte, že je tam úplně normální Wi-Fi, takže to můžete připojit k internetu. Právě skrze to se dostanete k Flickru a dalším těm internetovým zdrojům. No a teď už jsme v nastavení toho Androidu, připojení k Wi-Fi netřeba vysvětlovat, každý, kdo viděl Androidí telefon, tak to zná. Tady jsou ty internetové zdroje a další ve zvuku je pouhá jediná položka, tou se nastavuje právě parametry toho konektoru. V obrazu hledali jsme nastavení jasu, tak jak jsme zvyklí u telefonu, nic takového tam není, nastavují se tam parametry HDMI a prostě připojení toho monitoru. Já ještě tady zkusím za pomocí toho ovladače srolovat úplně dolů, abychom si prohlédli ze zajímavosti jenom verzi Androidu. Vidíte, že to prostředí není tak úplně dobře přeloženo, nebo respektive se nepočítalo, že Android bude někdy v obraze, takže je tady info o telefonu, vidíme, že byla použita dneska už v podstatě starší verze Androidu 4.0.4. Ještě bychom se mohli podívat, co udělá systém, když zapneme standardní tlačítko naposledy spuštěných aplikací, protože vlastně tohle je normální funkce Androidu. Vidíte, že v této chvíli to vypadá, jako bychom nikdy žádnou aplikaci spuštěnou neměli a ono tak v podstatě i je, protože jsme se vždycky jenom na úrovni souborů nebo nějaké té adresářové struktury snažili dostat k nějakým konkrétním souborům. No a když zmáčknu tlačítko Home, tak se vrátíme zpátky do té adresářové struktury a opět můžete vybírat. Takže takovéto zařízení pro nás připravil iFrame Home. My už se zase vedle něho můžeme takto v klidu posadit jako u rodinného krbu, kde bychom si třeba mohli promítat fotografie z Vánoc a podobně. Je to takové, řekněme, opravdu na pomezí vybavení domácnosti a technické hračky. Otázka asi je na místě, pro koho je tohle určeno. Já bych viděl třeba ty galerie, nějaké firemní prezentace, veletrhy, prostě něco, kde potřebujete v nějaké reprezentativní formě pustit nějaké digitální informace. No a otázka je samozřejmě i otázka ceny, protože jestli to je až příliš drahé, tak asi příliš galerii nebude mít zájem si to koupit. Honzo, můžeme si zahrát naši obvyklou hru, kolik bys tipoval? Ne. Exkluzivní zařízení, myslím si, že nemá obdoby, snaží se o nějaký luxusní vzhled, je tam kvalitní IPS panel, to jsme ještě vůbec neřekli. Ano. Matné sklo, aby se tam neodrážela světla. Typuj. No, samozřejmě já neumím hrát komedie a už vím od tebe, kolik to stojí, takže nebudu typovat, ale je to kolem 10 tisíc, pamatuju si to správně. Je to necelých 11 tisíc a přesto všechno, co jsem tady vyjmenoval, myslím si, že je to cena odpovídající. Takže tohle zařízení můžete normálně už koupit, je to teď v prodeji a jmenuje se iFrame Home.